A je to tady. Fenomenální reality hra Zrádci, která začíná 22. září na Primě a která se stala celosvětově oblíbenou záležitostí, je tu. Princip je jednoduchý. Soutěžící plní denní úkoly a v noci skupina zrádců jednoho z účastníků ze hry vyloučí. Ale na ostatních je zrádce odhalit a zbavit se jich. Takže lži, předstírání a intriky povoleny. A nikdo neví, jestli ve finále vyhraje dobro nebo zlo. A my vám teď představíme první osmičku soutěžících. A taky moderátora, který vás celou tou věcí bude provázet. A to je Vojta Kotek. Dobře se rozhlédněte. Zrádci jsou mezi námi. Myslím si, že můj život je jedna velká hra, takže právě proto si myslím, že to bude jedno velké dobrodružství. Pracuji u policie České republiky, rád sportuju, dělám bojové sporty, hraju fotbal a chodím do posilovny. Máš nějaké silné stránky? Vzhledem k mojí práci dokážu dobře odhadnout lež. Nevěřte nikomu. Až na mě samozřejmě. Docela dobře umím číst v lidech, což se v té soutěži bude hodit. Já jsem takovej tichý pozorovatel, taková ta tichá voda, co ty břehy milé. Zabývám se umělou inteligencí a vývojem umělé inteligence, která bude prospěšná pro lidi. 42 let jsem soutěžil, závodil v automobilových soutěžích. Momentálně pracuji jako kastelán. Tohle je hra, ve které hlavní roli hrají taktika a šikovnost. Ale taky lest a zrada. Jsem profesionální lovec, sportovec a influencer. Já většinou nikdy nelžu a tak jsem si říkala, tohle bych chtěla zkusit a hrozně bych chtěla bych být ten zlej. Vím, že kdyby jsem byl zradce, tak budem nejepickější zradce v celé hře, ale vím aj to, že když budem věrný, tak mám oveľa větší šancu vyhrát tu show. Lhát se nemá. To v téhle hře neplatí. Mám rodinu, jsem šťastný člověk. Ve volném čase hraju na kytaru a nebo hraju třeba nějakou počítačovou hru a hlavně čtu Bibli. Proč jste se do soutěže přihlásil? Já jsem se do soutěže nepřihlásil. Tak proč jste tady? Je to asi možná nějaká vyšší moc, ale to, co mě přesvědčilo, je, že jsem vášnivý hráč a chci se zahrát. V téhle hře nejde o život. Prvních 5 minut. Tohle jsou Zrádci. Hra, která dobila celý svět. Už brzy na Primě.